Dobrý den. Ve studiu dnes vítám pana Davida Roška, bezpečnostního experta a majitele firmy Synergia, se kterým se dnes budeme povídat na téma bezpečnosti železniční dopravy. Pane Rošku, jak se Česká republika stojí v oblasti bezpečnosti železniční dopravy v porovnání s okolními státy Evropské unie? Tak v porovnání s okolními státy jsme na průměru, v porovnání se západní Evropou si myslím, že nijak nevybočujeme nad průměr, ať už nehodovostí, nebo naopak přílišnou bezpečností. Ve srovnání se zeměmi východní Evropy a Balkánu, tak jsme samozřejmě na špici, protože tam je ta situace o mnoho horší. Jaké jsou nejčastější příčiny železničních nehod? Tak příčiny železničních nehod můžeme spatřovat hlavně v překotném tlaku na kapacitu dopravní cesty. S tím samozřejmě souvisí mnoho efektů. Za prvé je to přijímání nových strojvedoucích a jejich rychlá příprava, která není tak důsledná, jak bývala historicky. Samozřejmě je to tlak na přesčasy, protože ty nábory těch strojvedoucích se nedaří. A je to samozřejmě i podceňování bezpečnosti z hlediska správců těch železničních sítí. To znamená, na úkor kapacity, která se stále rozšiřuje, tak se nerozšiřují ta bezpečnostní opatření a ne všude se postupuje moderními postupy. A jak se dá takovým nehodám předcházet a jaká byste doporučil bezpečnostní opatření? Tak zejména je to posílení praktického výcviku strojvedoucích a prodloužení toho výcviku samotného. Je to o tom, že dneska strojvedoucím, kteří jdou do provozu, chybí právě ty praktické zkušenosti a znalosti a velmi těžko se ověřují, protože dopravci, kteří jsou tím povinováni, tak se samozřejmě snaží si tuto povinnost usnadnit a snaží se ty strojvedoucí poslat co nejdříve do provozu. Tedy určitě je to soustavná práce při vzdělávání nových strojvedoucích, ale i zároveň posílení těch provozních kontrol pro stávající strojvedoucí. Znamená pro ty, kteří už jsou v provozu dlouho a léta a padají do toho rutinního způsobu práce, tak je potřeba neustále držet tu ostražitost a bdělost pravidelnými a často prováděnými provozními kontrolami. Ať už je to na přítomnost alkoholu, ať je to na preciznost výkonu té práce strojvedoucího, ať je to na dodržování předpisů. A mělo by to být posíleno ze strany dopravců samotných, samozřejmě i ze strany odpovědných orgánů státu a ze strany správců sítě. U správců sítě, tedy provozovatelů drážní cesty, tak bych viděl bezpečnostní opatření zejména ve zlepšování zabezpečovacího zařízení, které je velice podstatnou součástí právě toho bezpečnostního systému celé sítě. A je to nejenom o zlepšování toho systému, tedy, ale i o tom lidském potenciálu, tedy těch osob, které odpovídají za řízení vlakové dopravy, tak tam také jistě spatřujeme jisté rezervy, takže tam určitě taktéž práce s personálem. Jaké jsou trendy v oblasti bezpečnosti železniční dopravy a existuje v těchto oblastech i nějaký výzkum? Ano, tak ty moderní trendy spočívají samozřejmě zejména ve vývoji nových technologií zabezpečovacích systémů, aby se dostal větší počet vlaků právě na tu dopravní cestu, a to za dodržení těch základních bezpečnostních norem. A samozřejmě pokud se bavíme o personálu, tak existuje spousta výzkumů z hlediska psychologického, existuje samozřejmě spousta regulatorních nástrojů z hlediska povinných přestávek a odpočinku, nicméně ne všechno je vymahatelné. To znamená, že určitě rozvoj před námi je. Bavíme se třeba o konkrétním případu simulátorů při výcviku nových strojvedoucích, které teprve teď přichází v České republice do praxe. Bavíme se o spoustě novinek, které usnadňují právě činnost těch strojvedoucích, ať už to jsou moderní technologie typu tablety, sledování online provozu na dráze a dalších v podstatě technologických vychytávek, které dohromady sledují právě navýšení té celkové bezpečnosti železniční dopravy. Nicméně vývoj jde kupředu. Zabývá se tím mnoho firem, a to i v České republice, a věřím, že ty nové technologie budeme v zápětí schopni velice rychle aplikovat pro udržení té bezpečnosti na dráze za cenu zvyšování stále té kapacity. A jak vypadá mezinárodní spolupráce v oblasti komerční bezpečnosti? Tak ta mezinárodní spolupráce je zejména ovlivněna rozdílnými právními pohledy na komerční bezpečnost. V některých zemích je komerční bezpečnost regulována samostatným zákonem, v jiných zemích se bavíme o regulaci občanským zákoníkem, případně nějakým živnostenským nebo podnikatelským zákoníkem, a každá ta země Evropského společenství má naprosto rozdílnou regulaci, a tím pádem je vždycky potřeba při komerční bezpečnosti a přeshraniční spolupráci mít místního partnera.
Co se však dá využít v rámci mezinárodní spolupráce, je spolupráce při předávání bezpečnostních informací, ať už o konkrétních hrozbách v konkrétních zemích, nebo například při činnosti pro nadnárodní subjekty, firmy, které mají přesah do ostatních členských států, nebo i mimo Unii, tak lze spolupracovat při výměně informací celkem spolehlivě, lze spolupracovat s těma místníma orgánama, protože v mnoha zemích jsou na to přidělené státní autority, které tento sektor regulují a můžou mu i napomáhat. A zároveň je to 100% výcvik těch pracovníků komerční bezpečnosti v různých prostředích, které vlastně mají tomu pracovníkovi vždycky poskytnout unikátní pohled na to, jakým způsobem je komerční bezpečnost řešena. Tedy pokud se bavíme o přeshraniční spolupráci, vyzdvihl by například spolupráci s Izraelem, vyzdvihl by spolupráci se Spojenými státy, každý z nich má naprosto jinou kulturu komerční bezpečnosti a v Evropě si myslím, že se bavíme o kombinaci těchto dvou, řekněme, bezpečnostních met světa. To znamená, že ta spolupráce je vidět i zejména na tom výcviku konkrétních bezpečnostních pracovníků a konzultantů v jednotlivých členských zemích. Můžete nám blíže říci, čím se vaše firma Synergia zabývá a co můžete svým klientům nabídnout? Tak v první řadě se zabýváme komerční bezpečností jako celkem. Je třeba si připomenout, že v podstatě každého se komerční bezpečnost týká, ať už to jsou privátní osoby, malí podnikatelé, malé společnosti až po ty největší korporáty. Pro všechny tyto kategorie zákazníků máme připravenou pestrou nabídku a ceníme si toho, že ke každému přistupujeme velice individuálně, protože bezpečnost není něco, co by se dalo brát podle šablony, ale je potřeba akcentovat právě potřeby toho konkrétního klienta. Nabízíme v podstatě sestavení bezpečnostní politiky té společnosti, nabízíme práci s bezpečnostními systémy, nabízíme poskytování a audit fyzické bezpečnosti pro například státní instituce, v tomto případě pro komerční bezpečnost nabízíme sestavení podkladů pro výběrové řízení, pro tender na dodavatele bezpečnostních služeb, a to ať už těch technických, nebo těch fyzických. Dále nabízíme projektový management v oblasti bezpečnosti, nabízíme bezpečnost informací, detektivní služby, nabízíme v podstatě i prověřování ať už konkrétních osob, tedy takový pre-employment screening, a nebo případně spolehlivosti dodavatelů, partnerů a dalších subjektů v podnikání. Jaké jsou oblasti vašeho působení a jakým oblastem se vaše firma věnuje nejvíce? Tak oblasti jsou dělené podle klientů, je to buď to pro státní správu, samosprávné celky, obce, nebo právě pro komerční subjekty, různé další instituce. Naše práce je dělená zejména tedy sezóně, v létě se věnujeme hodně letním festivalům, kulturním produkcím, setkáním obyvatel, celoročně pak například náboženským slavnostem a například třeba v zimě před Vánoci, tak řešíme hodně redukci kriminality v obchodních centrech a v retailu. Řešíme celospolečenské témata, jako jsou právě opatření proti terorismu, balancování opatření proti terorismu na úkor právě lidských práv a svobod a zachování určitého soukromí. Samozřejmě v neposlední řadě bych zmínil naše projekty ve státní správě, které se zaměřují právě na výběr konkrétního dodavatele bezpečnostních služeb. Máme tedy v podstatě celý rok činnosti v oblasti komerční bezpečnosti velice pestré a nedá se úplně definovat, že by některá z nich převažovala na úkor té druhé. V poslední době se množí zprávy o hackerských útocích a mě by zajímalo, jak vaše firma může pomoci v této oblasti. Máte pravdu, že hackerské útoky a obecně kriminalita se přesouvá v poslední době více právě na internet a je zaměřená v kyberprostoru vůči společnostem. Těch útoků existuje celá řada a na to se samozřejmě soustředí celá řada firem, antivirových společností a výzkumných společností, ať už v Evropě nebo ve světě. Naše společnost tomto může poskytnout zejména pro korporátní klientelu komplexní řešení návrhu ochrany dat právě v té firmě proti hackerským útokům, tedy proti data miningu. A potom je to samozřejmě školení personálu, vzdělávání a periodická osvětová činnost právě vůči vlastním zaměstnancům, ale i vůči klientům, dodavatelům a odběratelům, všichni, co se vlastně účastní toho information flow řetězce v té společnosti. Tedy řekněme, že to komplexní řešení spočívá právě na tom, co ta společnost přijme za opatření, a tato opatření jsme schopná v naší společnosti nadizajnovat a navrhnout právě na míru té společnosti, která se nás objevne. Tak děkuji, pane Rošku, za rozhovor. Já vám děkuji za pozvání. A s vámi se těším u dalšího rozhovoru Security magazínu, někdy naschledanou.